Sme späť, je tu opäť útorok 16.00, vydajte v štúdiu Relax. Dnes tu máme špeciálneho hostia, Lukáš alias Lulu. Ahoj. Opäť naša krásna slovenská herečka a plavkyňa Karinka. Ahojte. Jasmínka, talentovaná spievačka. A King of King, Vojta Dú. A ešte som tu ja. A Oliver. Dnešný diel bude o balónoch a o pohároch. Dozviete sa viac. Začíname. Lukáš, myslím si, že jsi dorazil sem k nám. První otázka, taková asi nejzásadnější. Proč Lulu? Jak to vzniklo? Tak to mi řekli jedny holky ze základky takhle. Jo, pozor, a co to nějak jako znamená? Nebo řekli ti proč? Tak jako Lukáš, Lu a Lu. A to druhý Lu je prostě... Jo, len tak vzniklo. Já napravujem. Líbilo se jim to. Hej, super. Dáš si drink? Aký máš najradši relax? Povedz. Všechno. Všechno? Ty mu všechno. Ale nejradši mám opomerač. Pomeranč. Super, my jsme jinak hrozně rádi, že jsi sem k nám dorazil. My samozřejmě budeme dělat challenge různý a zažijí s náma jeden celý díl. Ale co samozřejmě víme, díky bratře, tak je to, že ty nás sleduješ hrozně rád, je to tak? Jo, sleduju velmi. Jo. Kolik jsi viděl tak třeba dílů? 26. 26? Wow. 26 dílů? Ano. A jako to máme dílů všechny? 26? Takže všetky. Všetky. Ty si velký král. A týmto vás chceme vyzvať, aby ste dali follow, aby ste každý útorok o 16. videli nový diel, pretože vždy je to o niečom inom, vždy je to zábavné a vždy Vojta D. Je na hej tam. Áno, ďalší diel bude na hej. Na zdraví. A buďte ako Lukáš, sledujte každý diel. Super den. Ty máš čo? Aha, ty nemáš viečko. Tak svoje super den darujem ti. Ale keďže nemáš viečko, tak my to máme také pravidlo. Máme tu ohnivú čašu. Vojta. Vydržme vteřinku. Jasmínka mi to teď v rámci kamarádství, yes! V rámci kamarádství ukázala, já to snad ukážu na kameru, my si to dokážeme to bobíku zavrat. Tak, přátelé, kdybyste měli vidět, co Jasmínce vyšlo, co tam Oliverku je napsanýho? Dej mu pusu. Já jakožto samozřejmě čertík Bertík jsem se toho hned chytil, a co by pro Lukáška? Neuděláme. My jsme mu vybavili dva krásné slečny. Ano. Dva krásné. A Lukáš, jestli by to nevadil, my si uděláme i fotografii, takovou na památku, kdybyste dala každá na pusu, nebo na pusu, na tvář z jedné strany, a to bude podle mě tvoje nejkrásnější fotka. A teda samozřejmě můžeme, a nebudete to překážet. My budeme také překážet. No tak asi, nie, nebudeme tam. Nebudeme, jo? Tak jo. Tak holky, dejte mu pusinku. A jdem na to. To máš ode mě, Lukášku. Děkuju. Super. A za odmenu vidíš tu ohnivou čašu? Ano. Je tvoja. Máš tam úkol. Bráško, znáš tady tu misku? Víš, ano, znám. Tak pojď. Zaspívej včelku Máju. Jejde, fakt? Cože? Jejde. No je to tam, jejde. Je to tam. Fíha. Lukášku, tenhle díl je prostě tvůj. No tak to. Takže jestli ti to nebude vadit, sám mistr by určitě chtěl, aby se postavil do scénu. A co? Jestli by ti to nebude vadit, zadarmo zpívá jenom ptáčci, ale tak tady to jinak jde. Je to tvoje, brášku, včelka Mája, už mlčím. Učení páni zkušení, já rád bych vám teď podotknul, nikdo z vás nemá tušení, že v dálce stojí malý úl. Z něj každé ráno vylétá ta včelka Mája, malá uličnice včelka Mája, máme jí co závidět. Svět a vypráví nám potom čelka Mája. A teraz po německy, pojď. Mája erzählen uns von dir. Wow, super. Je to vážný? Dnešný diel, ako som povedal, bude o balónkoch a o kelímkoch. Ono to možno znie úplne jednoducho, ale vám dám názornú ukážku. Ťažko sa to vysvetľuje. A dobre, pozerajte aj vy pozorne. Balón do úst a takýmto štýlom budete prikladať na seba tieto kelímky. Takýmto nie. Nafúknete. Nebuď nafúkaný, Oliver.
A takto postupne budete na seba dávať všetky kelímky a kto bude prvý, vyhráva. Keď sme pri tých balónoch, ja som si našiel zaujímavý fakt, ktorý nám poslal aj náš sledovateľ, ktorý nás pravidelne sleduje, na Studio Relax. A napísal, že predstavte si, že v LA drží rekord za 100 balónkov, čo praskla. Psík Anastázia za 44 sekúnd prehryzla 100 balónov. Psík? Psík. Yep. A legenda hovorí, že no... No, legenda hovorí, že se tam jako kouše doteď. Mně přijde zvláštní, jakože zkoušel to člověk, myslíš někdy? Můžeme to vyzkoušet my. Si myslím, že já nastýšel by jako vzala hodně rychle zpátečku, když jsme začali kousat mě ty balonky. Každopádně dneska to není o kousání, dneska je to o tom, jestli dokážeš, Lukášku, porazit naše dvě krásné princezny. Jdeme na to, začíná challenge! Let's go! Tak, 3, 2, 1... To je strašne ťažké. Bez rúk. Hezky, ruky no jede, ja ti to podržím. Poď, kľudu to ti postavím. Tak. Poď. A poslední ruky no, poď. Mám to! Hezky! Ale jasný první, ruky druhej, no tak nevadí. Super, ale máš ešte poslednú možnosť ukázať, či si naozaj dobrý. Keď nás pozeraš pravidelne, vieš, čo sa robí s tými slámkami, po česky brčkami. Víš? Viem. Brčking. Poďme na to. Tak, brčking je před námi, děvčata, Jasmínko, poprosím tebe toto, Karinko toto, jaký si dáš drinčík, brácho? Mandarinku. No tak, dáme na to, už to je před sebou. Asi víš, po co jde, my. Bez použití rukou. Bez použití? Ano, bez použití rukou, a to právě se nesmí. Bez použití. Dnes vyhraješ Sasku, takže ideš na to, můžeš porazit Olivera. Zatiaľ držiteľom rekordu som ja, mám 8,6 sekundy, Lulu, máš šancu poraziť ma 3. Dva jedna teraz. Poď! Zaver! Poď! Ježiš, a... Cože, kam to dáváš? Poď! Dáš do kapsy niekam. Poď, zaber! Ty ho dáš! Von! 17,54. A to je v pohode. Robe to rýchlejší, kdybych... Hele, nás dvě si porazil. Počuj. Ne, Luchino, děkujem, že jsi dorazil, užil jsi to tady s námi. Ano. Jo? Děkuji za pozvání. Kámo, děkuji, že jsi tady zaspíval. Ano, děkuji. Že sleduješ každý díl, děkujeme. Máme ještě takovou prosbu na teba, že či bychom se nemohli rozlučit s německou včelkou Majou. To jsem počul naozaj, že prvýkrát takto naživo, a celkom se mi to páči. Jestli bys to jen tak tady odstolu teď. Dobře. Dobre, tak ideme sa rozlúčiť. Každý útorok o 16.00 Studio Relax. Dajte odber, ďakujeme veľmi pekne každému, kto nás sleduje. V každom dieli sa stane niečo nečakané a iné. Majte pekný deň. A pa, práve teraz si užite koncert Čielka Mája po nemecky. House of Gaben. Ideme na to. Čus. In einen unbekannten Land von gar nicht allzu langer Zeit war eine Biene sehr bekannt von der Sprache alle zweiten breit. Und diese Biene, die ich meine, nennt sich Maja. Kleine, freche, schlaue Biene, Maja. Maja, alle lieben Maja. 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 Maja, erzählen uns von dir. Ahoj! Wow. Kámo, super chlapec, to sej zač. Ako to bolo? Mauser, Gieben, Heisenglauben, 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 Maja, Maja.